Každoroční oslava největší řeky v Karlovarském kraji, zvaná Den Ohře, se uskutečnila v sobotu 25. července v areálu u dřevěné lávky v Kinčperku na Sokolovsku. Jejím hlavním bodem je závod pro kajaky a kánoe, ale nechybí společenský rozměr a poděkování řece jako symbolu života regionu. Závodu je 15 roční, ale Den Úcty slavíme již 18 let. To znamená, že letos získala plnoletost. Já věřím tomu, že jestli lidi něco dělají s láskou a rádi pro druhé, takže se vždy povede nejenom to počasí, ale i celá akce. Jako každý rok pomohou organizátorům i účastníkům soutěže správci vodních toků. Povodí Ohře opravdu nám vychází vstříc a pozastaví nebo předběhnou proplach řeky a na naší akci, což je pohár povodí Ohře, nám pustí stálou hladinu řeky. Takže závodníci byli s hladinou a tokem spokojeni. Jako první dorazili do cíle závodu, který se jel tradičně od Chocovického mostu v Tršnicích, kajakáři Jaroslav Blahník a Rudolf Volný. Kde je první závodník? Já vidím, dva jsou tady, takže já tam běžím. Ano, Jiří Robinek už tady je, tak to bude tak. Nový rekord není. Tak jak přibývají roky, přibývají i vteřiny. Mezi posádkami kánojí si pro prvenství dojela smíšená dvojice Igor Kešner a Marta Neoveská. Ale budou. To víte, vítězství, to se nedá rozdělit. Tak jo, vítáme vás, ať budete na břehu. Ceny jim předali spolu s hlavním organizátorem starosta Kinčperka Tomáš Svoboda a ředitelka povodí Ohře Karlovy Vary Petra Fošumpaurová. A paní ředitelka, že budu chlapce, máš tady medaily. Ano, ve spolupráci s městským kulturním střediskem v Kinčperku se během Dne Ohře konala také soutěž ve vaření kotlíkového guláše. Na samotné vaření měli soutěžící 3 hodiny. Tým ve složení Tomáš Kuzmiak, Tomáš Reitmajer a Martin Hakl nakonec uvařil ten nejlepší guláš. No, nejdřív jsme si nakrájeli maso a cibuli, to jsme mohli dopředu, no a potom už to šlo samo od sebe, takže od 3 do 6, 3 hodinky, tak už to tak dopadlo. No. Každý z týmů použil k přípravě kvalitní hovězí maso a cibuli. Ostatní ingredience už byly libovolné. Vítězové své přísady nechtěli prozradit. To jsou tajný, to je všechno tajný. A samozřejmě to koření, co má být, paprika správná z Maďarska, no takže... A to asi rozhodující, si myslím. Každý z týmů použil také vlastní náčiní. Jedni vykopali ohniště, další využili stávající, ale k vidění bylo i zařízení připomínající malá kamna. Měli jsme kamínka, je to v podstatě to, jakoby se dalo říct, že to je takový ten trampský způsob, a nicméně jsou to kamínka, kde se dá topit, že to není na zemi, ale má to svůj komín, má to svoje zázemí, no, takže úplně v pohodě. Pro děti i rodiče byl během celé akce zdarma k zapůjčení raft na projížďku po Ohři. Děkujeme. Drazí přátelé, podávka je to zdarma, ale podmínka je, že kdo chce jet, musí předložit občanku, tak to už se nesmí stát. Takže kdo chce se projet, musí... K poslechu i tanci zahrál plzeňský Jakub Clear and Band. Kromě vlastních písní zazněly i známé melodie. Jako druhá pak vystoupila chebská country skupina Crazy Horses. Hey,
ani doma, že jsi nesměl. Jo, country music, to prostě nástěl.